Dne 26. února 1888 byl v obci založen sbor dobrovolných hasičů. Od té doby uplynulo již 130 let. V proudu dějin národa je to výročí nepatrné, ale pro hasiče ze Slatiny velmi významné. První hasičský sbor byl ve Slatině založen v roce 1873, ale protože nevznikl na základě stanov, začali někteří poukazovat na jeho neoprávněnost a tak se spolek brzy rozešel. Za zmínku však stojí to, že se v letech 1873 až 1879 zúčastnil 32 požárů. Spolek po sobě zanechal nejen techniku, ale i finanční hotovost. A tak se několik členů rozhodlo, že v obci zanechají nějakou památku. Proto byly zakoupeny lípy a vysazeno lipové stromořadí uprostřed obce na počest stříbrné svatby jejich veličenstva císaře a císařovny. Toto stromořadí se zachovalo dodnes. Vlastní činnost sboru byla od počátku velmi bohatá a od roku 1893 se dokonce velelo v české řeči. V roce 1907 přebírá velení místní učitel Emil Kaluža, zakládá hasičskou pohřební základnu a spolkovou hudbu. Od tohoto roku se tedy datuje založení současné dechové hudby Slatina. V první světové válce odešla většina mladých hasičů do války. Po válce se hasičstvo v mladé Československé republice plně obnovuje. Brzy na to vzplála druhá světová válka. Ze sboru byla vytvořena polovojenská organizace s německým velením. Prvním velitelem po osvobození byl Hugo Žůrek a po valné hromadě v roce 1946 Antonín Nykl. Hasičům velice chybělo zázemí, neměli kde schovat postupně přibývající techniku. Původní hasičské skladiště bylo umístěno v místě dnešní autobusové čekárny. Později sloužila jako provizorium garáž autobusů v ulici. V červnu 1974 však byly vytyčeny základy na novou nadčasovou hasičskou zbrojnici a v červnu 1977 byl tento objekt slavnostně otevřen. Po úpravách a zmodernizování slouží hasičům do současnosti. Každé výročí je vždy důvodem k ohlednutí a také k odmínění za vykonanou práci. U dobrovolných hasičů toto platí dvojnásobně. Náš sbor sčítá stabilně přes 100 členů, kteří se dle svých možností stabilně zapojují do společné práce. 12členný výbor spolu s revizory kontroluje práci a ukládá úkoly, ale také se samozřejmě aktivně podílí na celkové činnosti. V poslední době je velice dobře, že vedle fungující zásahové jednotky se plně rozvíjí činnost mladých hasičů, našich následovníků. Za posledních 10 let se podařilo udělat kus práce, samozřejmě zdarma. Byla opravena budova hasičské zbrojnice, opraveno zásahové vozidlo, podařilo se zdarma získat nový dopravní automobil v hodnotě asi 4 milionů korun. Na úseku společenském a sportovním pořádáme tradičně akce, jako je ples, fotbalové utkání, stavění i kacení máje, pomáháme při akcích JZM, Slatinského šrumlu, dále darujeme krev, sbíráme železo, pořádáme soutěže, asistujeme při různých sportovních akcích. Pomáháme také při čištění požární nádrže, samozřejmě je pro nás péče o budovu hasičské zbrojnice a o svěřenou techniku. Je toho hodně, čím se sbor zabývá a co dělá pro celou obec a nejen jí. Krátce ještě musím vzpomenout soutěžní družstvo mužů. Bohužel, dávno jsou pryč časy, kdy jsme jezdili po soutěžích takřka po celé republice, sbírali úspěch za úspěchem. I nás zasáhla generační výměna a bohužel i ti, kdysi mladí, jsou už dnes staří a už i nadšení není, jak bývalo před desítky lety. I když nejezdíme každý víkend na soutěže, přesto si pravidelně protáhneme tělo při tréninku a hlavně se sejdeme, a už to bereme jako společné setkání, než tvrdý boj o věru na soutěžích. Se kůži z kultura, tam se kůži z kultura, Majka! Daj si ľudě! Nasrali, že mu hoří chalupa! Volejte, který hasiče! Pořídni! Teď tu hoří můj turák!
Sbor dobrovolných hasičů ve Slatině je dlouhodobě nejaktivnější složkou v obci. Aktivně se podílí na životě v obci a vytváří pro občany příležitosti pro kulturní, společenské a sportovní vyžití. Zásahová jednotka je pak vždy připravena pomoci tam, kde je potřeba. Rovněž se účinně podílí na výchově mladé generace. Po první světové válce začíná hasičský sbor pracovat s mládeží. Družstvo Dorostu bylo ustaveno už v roce 1922. Pravidelnou činnost s mládeží od nejútlejšího věku a s dorostem lze v naší organizaci datovat rokem 1972. V roce 1975 se již naši nejmladší zapojí do celostátní hry Plamen. V roce 1976 se dostavují první výraznější úspěchy, které byly završeny mimořádným úspěchem dorosteneckého kolektivu v roce 1987. Ten se vítězstvím v okresním a krajském kole v požárním sportu probojoval do národního finále celoroční soutěže v Hradci Králové. Slatinští dorostenci následně obsadili druhé místo. V roce 1994 mladí hasiči pod vedením Františka Kotaly obsadili v okresním kole soutěže Mladý požárník druhé místo. V tomto roce se ve Slatině poprvé konala soutěž mladých hasičů o putovní pohár starosty sboru dobrovolných hasičů Slatina. O dva roky později jsme uspořádali okresní kolo dorostu a připravili na něj vlastní družstvo. V roce 2000 se ve Slatinské hasičské zbrojnici konala ustavující schůze celoroční ligy mladých hasičů Florianek Cup a náš kolektiv se stal jím zakládajícím členem. Od té doby pravidelně absolvujeme seriál soutěží. Hned v prvním ročníku jsme obsadili celkově druhé místo. O rok dříve se do vedení kolektivu mladých hasičů přidává Jakub Kozák, v roce 2009 Veronika Richterová. Náplň práce s kolektivem mladých hasičů je u nás celoroční. Kromě soutěžní sezóny se setkáváme taky v létě na táborech a v zimním období v tělocvičně. V roce 2018 vůbec poprvé vznikla přípravka, takzvané družstvo Benjamínku, což jsou děti do 6 let, které se připravují na plnohodnotné členství v kolektivu. O téměř 40 dětí pečují celkem 3 vedoucí. V roce 2018 absolvovali letní školu instruktorů 4 dívky, které již vzhledem k věku mladých hasičů skončily a měly zájem zůstat u mládeže jako instruktorky. Výstroj a výzbroj pro mužstvo byla zakoupena už v roce 1888 po první výborové schůzi. Do konce května 1893 probíhalo velení v německém jazyce. Sbor pravidelně cvičil a účastnil se hašení mnoha požárů v obci i okolí. Ve výbavě měl sbor jednu čtyřkolovou jednoproudní stříkačku, několik košů na vodu a lezecké nářadí. V poválečném období se objevují motorové stříkačky PS8 a DS16 se vším příslušenstvím. V roce 1955 získává sbor své první vozidlo Opel, které jako spoustu budoucí techniky musí nejprve na vlastní náklady opravit a zprovoznit. Koncem 60. let bylo slatinskému sboru přiděleno vyřazené poštovní vozidlo Tatra 805. Opět bylo nákladem sboru opraveno a upraveno pro účely požární ochrany. Další Tatra 805 se k hasičům do Slatiny dostala ze sousední Staré Vsi. Byla opravena mladými hasiči a později převedena požárnímu sboru v Býtově. U jednotky se poté postupně vystřídaly dva typy cisternových stříkaček, Škoda 706 a dopravní automobil Avia. V 90. letech se potřeba zásahu hasičů u mimořádných událostí prudce rozrostla a s novými požadavky se ke slatinským hasičům postupně dostávalo nové a modernější vybavení. Od třívrstvých zásahových oděvů přes přetlakové dýchací přístroje až po lezecké vybavení nebo zdravotnické prostředky. V roce 2018 máme v zásahové jednotce celkem 21 hasičů s různými specializacemi. Kromě velitelů družstev to jsou strojníci, zdravotníci, pilaři i technici ochrany obyvatelstva. Jednotka sboru dobrovolných hasičů disponuje dvěma vozy.
Prvním z nich je cisternová automobilová stříkačka Lias, kterou jsme zakoupili v roce 2012 a po 1000 hodinách práce opravili a upravili k obrazu svému. Druhým je dopravní automobil Mercedes-Benz Sprinter, který jsme dostali darem od Moravskoslezského kraje v roce 2016. Tento vůz je za celou historii sboru vůbec prvním úplně novým automobilem v našem vozovém parku. Jednotka zasahuje ve Slatině i v širokém okolí přibližně jednou za dva týdny. Kromě likvidace požáru se jedná o širokou škálu různých zásahů. Jedná se o technické pomoci, asistence policistům či zdravotníkům. Práce v jednotce sboru dobrovolných hasičů je časově velice náročná. Kromě zásahové činnosti musí každý z členů absolvovat odbornou přípravu a výcvik v minimální délce 40 hodin ročně. Velitelé a strojníci se dále vzdělávají ve specializačních kurzech. Nechybí ani intenzivní výcvik a příprava na mimořádné události všeho druhu. Hasiči tady byli, jsou a budou. A takto je to i v naší obci 130 let. Jsou to léta hledání, rozvoje, bohaté činnosti i vynikajících výsledků. Zatím vším jsou nejen tisíce hodin dobrovolné práce, práce pro bližního svého, ale hlavně lidé, hasiči. Tento projekt je i malým připomenutím uplynulé doby, poděkováním za pomoc a aktivitu a hlavně také vzkaz do budoucna, kdy další generace řad hasičů převezmou pomyslnou štafetu základního poslání, které zdobí i slavnostní prapor. Chránit život i majetek svého ohroženého bližního.